V životě člověka jsou významné události, které vymizí z jeho paměti a na které rád vzpomíná celý život. Právě toto výročí je významnou událostí pro celou vaši rodinu. Ve zdraví a spokojenosti uprostřed svých dětí, vnoučat i pravnoučat můžete v životu oslavit své šťastné výročí. To nehněvat se, netrucovat, jo, i když někdy člověk se trošku poškorpí, ale v mžiku mluvit normálně dál. Žádný takový hněvání. Nedávat si nadávky, jo, a hlavně tolerance. To je důležitý, jo. A ty roky utekly, ani nevíme jak. Večer vzpomínáme od začátku našeho manželství a vždy přijdeme k závěru, že hezké výsledky máme. Každou sobotu se začínají děti vztahovat k nám. Babička uvarí hrnec dobré polévky, i vnoučata, pravnoučata už přijdu. No a když odcházejí, hovorím babi, holuby už se zase vracejí do svých hnízd. Je to úžasná událost a příležitost popřát někomu k 65 letům výročí manželství. Já jsem to, se přiznám, za svou dlouholetou praxi na radnici nezažil. Vždycky byla diamantová svatba, ale kamenná je teda poprvé a je to umocněno u mě tím, že oba manžele znám celý život a mám nějakou společnou minulost obou rodin, takže to je to pro mě emotivnější a hezký.